Krásný večer přeju, tentokrát ne z lesa, ale z takové krásné louky poblíž vody. A za chviličku budeme mít úplněk, takže je takový magický večer. A já jsem si říkala, že bych vás mohla naučit jednu mantru, která se zpívá na takové pročišťování emocí a nejlépe za úplňku, nebo když je novoluní. A protože se nám teďka ten úplněk blíží, tak bychom si ji mohli zaspívat. Na začátku je takové jedno slovo, Varuna. A Varuna je bůh, indický bůh, nebo z oblasti hinduismu, který zodpovídá za vodstvo, tak jako Neptun. A je vládcem právě mimo jiné emocí. Takže na začátku řekneme Varuna, nebo zaspíváme. A dál jsou slabiky Vang, Bang, Bhang, Mang, Yang, Rang, Lang. A dohromady to vypadá takto. Varuna Vang, Bang, Bhang, Mang, Yang, Rang, Lang. Varuna Vang, Bang, Bhang, Mang, Yang, Rang, Lang. Varuna Vang, Bang Bang, Mang Yang, Rang Lang. Varuna Vang, Bang Bang, Mang Yang, Rang Lang. A tak dále. Takže využijeme úplňkové noci, která bude zhruba za jeden den. A zaspívejme si tady tuto mantru na pročištění veškerých emocí, které se na nás během posledních dnů nalepily a které můžeme s lehkostí tímto opustit. Přeji vám krásný večer, nebo pokud se díváte přes den, krásný den a těším se příště.